Jo, ono to má i světlo, to je dobrý. Tak už jste točený, pánové, jo? Když chceš tam, tak je takhle, když jsem ty poté, tak hlavně jsme to byli říkat, tam ten pán, to vůbec nehodí. Pácka to vybarvují. Tak a toč takhle. Ale přilípujeme. Pocha! To nevidím. Tak točíme tam, jo? Počkej, můžeme blinkat. Zatáčí tím volantem tam. Ne, na druhou stranu. Takhle. Tak. Oddělej. Vidíš? Musíš se jenom uplatnit. Ne, na druhou stranu. Tak nás má prdel. I ten volant sám, jak chceš říct, já mám dneska řízení dal. On mě zatáčí moc na ty auta. Jsi rychle. Zatáčej tam. A jenom trošičku. Zatoč. Musíš mu říct. Takhle. Vidíš. Okay, já bez té Felice, ty se to asi nebelí. Tak si zatáčet, vidíš to. To bylo na Facebooku, já jen kudy koukat. Ne, tohle na Facebook nedám. Radši. Pojede, tyhle strom, to nepojedeme. Líbí se ti to? Co? Jo. Sám zatáčej. Ale dělej, já už zatáčet nebudu, zatáčej sám, zatáčej. Jdou nejkam, chudák. Jsem mu to ukazoval, tady si jmenuje musíš na zpátek, vidíš? To je super, to budou mít fotoškové rádi, to umíš všechno. Po mamince. Oj, to ticho. Nechceš mu sundat tu kapucu? Já nevím. Zatáčej tam. Vůbec vidět, že to je můj syn, jako. Dobrý. Ale už fréry, už ten volant drží sám, zatáčí takhle. Jo, to je bouračka. Chceš nabourat? Ne. Abych rád naboural. Já jsem moc nevysvětlil, že řídil 5letý dítě. 4. Modřili, za chvíli 5. On si to pamatuje, ty. Hele, já už ten volant nedržím, teď musíš zatáčet sám, hlavně za to do těch košíků. Já bych šel pešky. Tyhle, to určitě chce jet, ale já to teď nechám na tobě, kamarád. Ne, tam ne, jsou parkingy. Tady u mě si říkají, že jsem blázen, skoro, že mám černý okna. A teď dotáčej takhle, tam, to s tím volantem tam. A to světlo se vyser, to rozpadne. Počkej, parking. Ale je tam parking. Počkej, se schovám, oni se budou muset vyřídit si jenom ty a budou ujíždět. Tady se asi někdo učí řídit lidi. Jak jdete rychle? 20? 10? Ty stůj, ty blondýno, ty jsi blbá. Na jednou má něco proti blondýnům a jednu má doma. Zase řídí sám, jo? Ty zatáčej sám. Vidíš, že musíš jet rovně. Už nejedeš moc rovně. Srovnej to. A teď zase musíš. Tady už jsme byli. Tady už jsme byli na toho stromečku. A tam nejezdíte, tam je moc lidí. Kde? Tam, jezdíte tam. Jedeme přes lidi, to se nebude líbit i mě, jedem tam. Kruť! Máme brní na dvojce. Teď už řídíš, ale ty, a mohl být se tady, tak koukej na cestu. Pozor! Takhle. Si možka, co to tady za ožralu, ty. Za náma auto a bliká na nás. Fakt jo. Fakt jo.
taky. Na cestu koukej. To se řídí sám, jo. To řídí sám. Takhle upadne ta levá. Hojtí, tak zaparkuj. No, jo. Bacha! Auto! Řídí sám. Vidíš, to byla slepice, současný chtěl takhle. Táčka tak kroutí tam, jo. Ale ty kroutíš nějak moc, počkej, já budu kroutit radši na druhou stranu. Ty si pamatuješ kam kroutit, ale musíš rychle. Tam není patník, tam jsme pro. Tajk! Tak, musíš takhle rychle. Tak nejdřív, když já rychle, takže to je moc rychle, když já rychle, tak je to zpomalu. Nebo ten středáky neví, veď, Vojto. Bacha, tam, bacha, tam je auto. Bacha. Honem. No, teď ten volant zase vrací na druhou stranu. Nebo ho pust. Pust ho úplně, on se vrátí sám, to je šikovný to. Ale auto nabouráme. Vem si zase ten volant, to bude řídit. Drž volant, Vojto. Na tebe, že si zboural, dáme z auto. No, přímo přesně takhle proti němu, jo. Jsem říkal proti němu. Nechte to. Si. No právě, pak to bude říkat tátovi a táta si mě podá. No. To je hajzlementu. Prostě tě podáš na bourám. To bys měl radost, veď. Jo, vlastně šel bych mou pečku. Ne, já myslím s tím, že by si mě podal. No to je řekl já, jsem si sebou vzal ty zbraně. Zbraň, prej. Tam je moc aut, ne? Nejde za náma nic, ne. Tak a zatáčej. Když na kterou stranu, to je vždycky. Moc. Jo, ať tebe bude jezdit z Formule 1, normálně člověče. Bude jezdit to rally, viď? To můžem taky, to se skáče přes patníky. Jenže na to nemá strejda auta. Děláš si srandu. Hrabe. Tady je to nápad, jde na silnici, co? Ty kroutí sám, jo, ale tak vlastně ten patník, jo. To je nám bolelo. Koho? Tebe. Mě ne. Protože bys si dala hlavou. Jo, jako slečna Elí. Dobré. Vidíš, to my jsme ani se nekoukli na Marko, jestli jede auto, to jsem zapomněl já. V zápalu bude. Projedeš to vitrínou. Bez ženský jste v prčicích. Bacha, auto. Ej. Zabočte. Tak dejte poslední kolo. Kruž to doleva. Doleva, Vojto. Tam. Teď ten volant pus úplně, no, to tak rychle, tak mělo zase to musel být, no dobrý, ale přejde dáme z toho blbá, jo. Řekněme, že ta výstražná věc nebude vidět. Chceš jet rychlej? Ne, to nebude být. Zboříme toho Merga, to vypadá, že se budí. Nejede za náma nic? Započ k tomu stromečku. Ne, Vojto, rovně. Ne, rovně. Rovně. Tak. Tak, a doleva, Vojtík. Ještě ne. A doleva. Tak. Dobrý. Ještě, honem. Rychlej, takhle. Máme se odpojit, to už je zase mátal. Se bojíme já. A rovně. Přejdeme tady ty nány, jo. Prej nány, je to chlap se ženskou. No, to je ženskou asi, ne. Rovně ještě. No, najíždí si sice jak s kamionem, ale to nevadí. Náhodou na 4letý dítě, dobrý. 5,
Kipicovat. Ale ještě jsem si tady mohli vylínout nějaký pokrytce, dát mu moje zlatý a... Jo, tak. Ale tady ty kamarád. Zastav, zastav. To nejde, víš, on tam se nezastavuje teď. Ty ho znáš? Co? To... Ne. Říkal kamarádi to. Že kamarád ty pokrytce. Jo, aha. Tyhle teď bych vám přidal plyn. Když budeš zatáčet, tak zatáhnu za tu ručku, jo? Tak počkejte, já vystoupím, jo. Malá rána začalo rychlej. Hej, nesmíš si šahat na čepice. On neviděl, ne? Tak tam jděte. To byla hnůda, zatáčej doleva, ale rychle, já půjdu rychle spojku. Ještě moc vysvětlovat, tak si nebudu. To jsou ty 3 pedály dole. Tam stejně nedošáhne. Šáhnu. Jste jak ožralové. Ještě neviděl, jak je to. Tím se radši nechlup. Co? Tím se nechlup. Dopředu! Já ten volám. Jede za náma cena. Teď už řídíš sám, uvědom si to. Ne, tenhle pohyb nedělej, co si dělal doleva, to by se mi moc nelíbilo. Rovně, Vojto, rovně. A teď kam? Přímo do toho obchodu, jo? Ne, neposlouchej strejdu. Buď doleva nebo doprava. Tak to jsme zvedali, kam to vytečíš. Vojtí, buď leva nebo prava. Stůj! A jak může stát, když nedošáhne na ty pedály? Ano, má nápad. On nás pouští asi. Nebo Jenom stojí taky ten blbec. tam jďte. Toť doleva, ale rychle. Rychle. Ty vole, jsem totiž jak nějaký hře, ty vole, co ty to vyšejkáš. Tam se asi ta noha upadne. Ty chceš jezdit? Co? Chceš ještě jezdit? Ne, tak zaparkujte. Co, my máme tady na parkovišti nejezdíme víc kilometrů než šármu. Slyšíš to, Vojtí, jo? Pozor, pozor. No, zaparkujte, spíte. Ty vole, no, možná vím. Stůjte. Můžem, když to nějaký blbec troubí. Zase slepice, vidíš to? Netroubil. Ani pokud stane, co jede, ty už to musíš tím zlancem, tyhle. Hej. Ano, my tam máme nutral, tak to je ideální, já jsem můžu sledovat za ten Zatáče. Nejsem dole. Dobré. Zajďte do čerpací stanice, tady dáme, zajď tam. Ne, Vojto, ne. Už si pro nás jedou. Zabočte, zaparkujte. Budete mít ta noha upadne. Ano. Nalevo. Doleva. Ne. Stůj. To říkáš mě, nebo jen? Vovou. Tak a doleva. Teď doleva, dělej. Honem, Vojto. Tak. Teď zase doprava. Doprava. To bylo to. Tak. Ale jsme si poskákali. A zaparkujte. To by bylo na tomto dosku. Stůjte. Zaparkuj. Tady. Doprava. Tak. No a teď kdo zastaví, frére? A stůj. Já mám nohy mimo. To bylo To bylo opous.